Jsme prostě pomatený pár, který se nemohl vzít ve vyvěštěné datum a utrpěl z toho šok. To je normální pár, který se chtěl vzít. Očekávání mám takové, že v principu jde o jasnou věc, takže tady není o čem rozhodovat. No, já jsem měla určitě obrovský šok, protože já jsem vlastně týden po svatbě se snažila skontaktovat matriku a zjistit teda, jestli už máme připravený oddací list, načiž matrika se tvářila, že vůbec jako o nás neví, že jsme snad ani svatbu neměli toho dne. V tomto řízení bude relevantní jednak to, že ze strany té svatební agentury nebylo vystaveno žádné písemné potvrzení, což je porušením jejich povinnosti, z kterého nemohou profitovat. Na výsledek, jelikož pan soudce, jak už zmínil, tak rozhodl v neprospěch obou dvou stran svým způsobem.